Plývače ze světa kolem nás. Dneska máme 19. října, svátek mají Michaely. Všem Michalkám přejeme všechno nejlepší. A chtěla bych dneska tady přivítat mého nejlepšího kamaráda ze všech nejlepších. Člověka, kterýho si vážím nejen já, ale vím, že spousta lidí se ho váží za to, jaký je. A netrpělivě čekají na tvoje informace. Ivánku, vítám tě. Krásný dobrý večer všem, kteří sem našli cestu. Já vím, že moc lidí to asi moc nebylo, ale o to lépe, protože to bude v komornějším prostředí a můžeme si povídat, jak se říká, z očí do očí. Než začnu, tak chci hlavně popřát tvé dceři, aby se z toho honem rychle vylízala. Děkuju. Palníček, a ty, abys to přežila ve zdraví, protože vím, že pro mámu takové věci jsou nejhorší. Ty to vždycky prožívají hůř jak ty děti. A pojďme na to. Já schválně bych začal s těma otázkama, jestli nějaké tady jsou, protože to, co se děje ve světě, je velmi převratné. Jsou to věci, na které se na jedné straně strašně dlouho čekalo. Na druhou stranu samozřejmě tím, jak to probíhá, tak je to dosti drastické a lidi to kolikrát i špatně chápou. Takhle. Ono vlastně je to, všechny ty moje otázky, co na tebe mám, tak je to vlastně jakoby jedno velký téma. Akorát, že je to rozvětvený. Samozřejmě Ukrajina, Rusko, Izrael, Palestina. Je to jasný. Dění, migrace. Tak všechno tak nějak probereme postupně. Samozřejmě, že Izrael, Palestina i Ukrajina, Rusko jsou pro nás jakoby teď důležitý téma. Ale já bych chtěla začít tvým tématem. Co je u tebe nového? Protože jsem nedávno četla docela nemoc hezký článek. A vůbec se mi to nelíbilo. Tím spíš, že je to součást našeho tématu, který bych chtěla ráda s tebou dneska probrat po tom všem. Tak bych se tě chtěla zeptat, co je nového, jak se máš, jak žiješ? Pro mě už to nové není, jako, protože když jsi v nějakých podmínkách 2,5 roku, tak za těch 2,5 roku si na to v uvozovkách zvykneš. Ne, že by to bylo příjemné, ale člověk se v tom naučí pohybovat. Jo? Naučí se v tom žít. Neříkám, že mě to baví, ale beru to jako součást svého života momentálně. Jako něco, čím musím projít, než. Otázka, co bude než, ale zatím prostě to cítím, že prostě tím projít musím, no tak tím procházím. Já vím, není to jednoduché, člověk než se naučí přijímat rány osudu ve svém vlastním životě, tak to chvíli trvá, ono to i bolí. Ze začátku si člověk tomu hodně brání, že si myslí, že jako, když do toho vloží spoustu energie, takže s tím něco změní, ale nakonec se naučíš vnímat to, že jsou věci, které změnit můžeš, jsou věci, které změnit musíš, to ti dojde velmi brzy, co musíš změnit, a jsou věci, které prostě musíš přetrpět, protože tě to formuje nebo ti to vytváří prostě odolnější vůči něčemu horšímu, co ještě může přijít. Když to řeknu takhle. A když to budu konkretizovat, ano, státní zástupce vrátil náš případ zpátky k došetření, to zná policie znova, po dvou letech a něco, znova otevřela můj případ ve všech těch jednotlivých složkách, protože státní zástupce usoudil, že s tím, k čemu se dopátrali po dvou letech, tak jako před soud nemůže, takže tlačí policii k tomu, aby na mě našla ještě nějakou jinou špínu, aby prostě mě mohli zavřít asi takhle. Takže je to v této poloze, je to znovu otevřené.
policie dělá další nějaká došetření, vyzývá nějaký další znalce, nevím čeho všeho, aby prostě byl dostatek papíru, protože ten nákupní košík odbyli, který je vrchovatý papíru, který jsem viděl já, naposledy jsme byli jednat o podmínkách toho, jak se se mnou zachází, tak hod je těch papíru asi málo. Takže budou další. No. Já teď zrovna píšu poznámky, abych na něco nezapomněla. Jo. Protože ty jsi byl obviněný z terorismu. Já jsem byl obviněný z terorismu, organizuju, že ho financuju, že to dělám ve prospěch a ve spolupráci s cizí moci a v organizované skupině a ještě, že krom jiného ještě tam mám to, že se rád dívám na obrázky nahejch malejch holčiček. Nicméně jako ten poslední bod, to dám jako perličku, když už se o tom bavíme. Jsem se bavil s jednou paní, vysokou diplomatkou, která už je v důchodu. Není to Češka. A bavili jsme se, měli jsme společný oběd, dobře jsme se bavili a když jsem jí tak jako vykládal, co všechno proti mě mají, tak tu poslední větu jsem vynechal. Načež paní upila ze svého šálku kávy a prohlásila, víte, ještě počítejte s tím, že vás obvinějí z pedofilie, to dneska se tak dělá. Takže jsem jí řekl, že jako už k tomu došlo, tak říkám, no vidíte, tak je vidět, že demokratické struktury fungují tak, jak mají. No. Jestli je to nechutný. Je to nechutný, tím spíš, že to je ta samá situace, dejme tomu, jako vzniká teď s covidem a covid vakcínama. Všude ve světě se už trestá za očkování a za vlastně ty následky, co ty lidi mají, za to úmrtí. U nás pan ministr vám radí, abyste si zvolili pravý nebo levý ramínko. Takže to je to samé, jako když pan ministr Lipavský prohlásil, že organizace Československí vojáci v záloze za mír se otevřeně staví proti EU i NATO. A současně se snaží podkopávat legitimitu české politické reprezentace. S tím bodem 1-2 bych souhlasil a ten třetí bod je v naprostém rozporu, protože my naopak se snažíme upevňovat legitimitu a suverenitu České republiky. A teď právě přišel čas a ten čas migrace, na který ty upozorňuješ už spoustu let. Ano, to je ten vlastně ten důvod, proč. Ten důvod, za kterýho tě vlastně trestají, že jsi terorista. Protože obvinujou. Když máme před sebou takovouhle bezpečnostní hrozbu dneska? Víš, nejhorší na tom je, že ono jim to dochází, ono je to jednoznačně viditelné, protože tím se dostáváme k tomu velkému tématu. Ano, z PAS magazy vyšel první výstřel toho současného vojenského výbuchu, ke kterému došlo na Blízkém východě. Izrael, který v podstatě to čekal, nečekal, tam jsou velké dohady o tom, nakolik tajné služby o tom věděli, nakolik o tom věděli politici. Nakolik politici zareagovali tak, jak měli, anebo toho využili z hlediska nějaké dlouhodobé vize. Jo? Proč mluvím o dlouhodobé vizi? To, že Japonci zaútočí na Pearl Harbor, věděl Roosevelt několik měsíců dopředu.
neudělal s tím nic. Proč? Protože z hlediska dlouhodobé politiky, dlouhodobého vývoje, on potřeboval, aby Spojené státy byly napadeny, protože Spojené státy nemohly napadnout Japonsko, protože ta vnitřní politika byla taková, že prostě by se mu zbouřily celé Spojené státy. Tím, že Japonsko napadlo Pearl Harbor, to, že tam sedlo pár bitevních lodí, které to už byla chlouba námořnictva, sedla na dno, byla tam spousta mrtvých, tak to zvedlo Spojené státy a donutilo v podstatě, změnilo to veřejné mínění a lidé potom šli z radostí do války, protože měli důvod. A to samé, podle mého názoru, došlo v Izraeli, protože Izrael potřeboval vyřešit problém pásma Gazy, ale on ho nepotřebuje vyřešit jenom Izrael. Pozor, on ho potřebuje vyřešit i Egypt a ona ho potřebuje vyřešit i Evropská unie. Aspoň ta část Evropské unie, která chce ještě zachovat to, co v Evropské unii zůstalo. Nemluvím o těch, kteří tady systematicky likvidují naše státy, ale mluvím o těch, kteří se snaží, aby to tady fungovalo, aby aspoň to, co se dá zachránit, se zachránilo. Budu konkrétní. Víte, co je to džihad? Džihad je šíření islámu. Jakoukoliv formou. Podotýkám jakoukoliv formou. A jsou k tomu podle islámu vhodné všechny prostředky. Zdůrazňuji slovo všechny. Můžete se na to zeptat pana Kobzy. Pan Kobza strávil na Blízkém východě spoustu let jako diplomat a má s tím své osobní zkušenosti. Na druhou stranu má s tím své osobní zkušenosti i paní Vítová. Nicméně paní Vítová byla v podstatě přivdána do rodiny, která je top. Teď abych nekecel. V iráckým. No prostě, jo, v tom. Prosím? Irácká rodina premiéra Malikyho. Irácká, že? Děkuju. Jo, takže ona na to koukala z vrchu, ona na to koukala z hlediska VIP, takže jí se to tam líbilo, protože jí oslovovali jako princeznu, ona chodila nakupovat do těch nejlepších obchodů, kdy se chovali jako celebritě. Pardon, Ivane, já se omlouvám, tohle do toho musím vstoupit. Vladimíra Vítová si vzala jako jmenoval se Tali. Al-Maliki. Tak, ano, a je to Irán. Irán, no. Byl to jako komunista a utek tam odsaď. Protože oni to tam jako likvidovali, že jo. Takže s celou rodinou, nebo lepší, ne, s celou rodinou, se všema známejma a tu rodinu mi tam postříleli, zlikvidovali. A on se teda zachránil a přišel studovat sem. To jsem chtěl jenom říct, tohle z toho. Tak a poslouchám. Jenom ukazuju, kdo na to koukal, z jakého z jaké pozice, aby jsme si dokázali v případě nesouhlasu dát dohromady nějaké. Vladimíra Vítová tam ani jednou nebyla. No mě říkala, že tam byla, takže to je, že tam v té rodině žila. Takže to je jedno. Dobrý. Já vám do toho vstoupím. Já jsem se do toho jenom okrajově. Nechci tohleto rozebírat. Už jednou jsem se omlouval veřejně, že jsem do toho zatáhl její dítě, že děti se do tohleto nezatahujou, což je pravda, nicméně ona tuhletu minulost má. Nicméně, promiň, já ti do toho vstoupím, já ti chci říct, že ono se to totiž u nás tak rozmohlo, že naše holky přesvědčujou naše holky, že vlastně to není nic špatného. To samozřejmě.
Pokud se z tebe stane muslim, tak to není nic špatného. Ale musí se z tebe stát muslim. Jo? Pokud se z tebe nestane muslim, tak jsi člověk poloviční, máš poloviční práva a jsi v podstatě otrok a žena, která není muslimem, tak je v podstatě k dispozici všem mužům. Jako matrace, řekněme si to otevřeně. Takže vracím se zpátky k tomu sektoru Gazy. V sektoru Gazy se dostal k moci Hamás. Hamás je to v podstatě nejkrutější islamistický křídlo, který existuje. Hamás používal desetiletí děti k tomu, aby v Izraeli, to znamená v zemi nevěřících, vlezli do autobusu s příslušnou vestičkou a odpálili se. Tohle dělal Hamás. A jejich matky byly hrdé na to, že jejich děti padly za šíření islámu. Fotky jejich dětí ve školách visely jako fotky hrdinů. A ukazovali návod ostatním dětem, jak se mají chovat. Já jenom přibližuju tu situaci, která tam je. To, že se Izrael chová, řekněme, nelidsky k tomu, co je v pásmu, k lidem, kteří jsou v pásmu Gazy, to nějakých 2 milionů lidí, tak on nemá na výběr. Položím to z druhé strany. Proč Egypt neotevřel přechody a tyhle ty lidi nepustil na své území? Protože všichni jsou indoktrinovaní touhletou ideologií Hamásu. Tam nerozeznáš, kdo je jenom podporovatel třetinovej, poloviční, tříčtvrtinovej, kdo je bojovník. Všichni jsou bojovníci. Všichni to mají narvaný v hlavě. A proto ani Egypt neotevřel hranici. A drží je tam. Ano, všichni nadávají na Izrael, jak je nelidský, jak je to šílený. Budou si o něj otírat nohy. Mediálně prostě na něm nenechají nitku čistou. Protože na druhou stranu všechny islámské státy kolem něho, od okamžiku, kdy vznikl Izrael v tom 48. nebo 49. roce, se snaží Izraelce nahnat do Středozemního moře. Sedmidenní válka byla o tom, že zlikvidují Izrael a naženou Izraelce nebo Židy do Středozemního moře. Ale na druhou stranu nikdo těm Palestincům pomáhat nebude. Oni využijí té situaci k tomu, aby Izrael zničili. Oni čekají na to, až izraelská armáda bude mít obrovské ztráty a bude celá pokolena v Gaze, pak ji třeba napadnou, aby ten Izrael zničila. Ale udělají to tak, aby přitom ty Palestinci zahynuli taky. Budou ve svých útocích opatrní, protože oni potřebují zlikvidovat Hamás taky. Protože Hamás vzniknul na základě islámského bratrstva, které málem zničilo Egypt jako stát. Egypt do dneška má z toho, představitelé Egyptu mají do dneška z toho noční můry. Z toho, co tam islámský bratrstvo vyvádělo v Egyptě. A teď si mají ty lidi pustit zpátky do Egypta, v žádném případě. A jsou oba dva muslimské země. Jsou to oba dva bratrské státy. Neudělej to. A Irán vlítne, protože potřebuje, Irán prohlásil, že zlikviduje Izrael, on ho chce zlikvidovat, ale vlítne tam v okamžiku, až Palestina bude v takovém stavu, že to Hamas nepřežije. Dřív ne. A Izrael z tohletoho důvodu čekal na to, až ty americké necky připlou do takové vzdálenosti, aby mohl začít. Gerald Ford, 90 let a
Teď se tam žene Eisenhower, 90 let a del. Žene se tam britská letadlová loď. Co to znamená jako pro dění ve světa dál? Co bude dál? Pro nás. Co to znamená pro nás? Pro nás to znamená, že se začnou šíleným způsobem radikalizovat islámské bojůvky, které jsou v Evropě už zakořeněny, schované, uchystané. Ale oni zatím budou vystupovat formou demonstrací, vypalování izraelských velvyslanectví, napadání izraelských obchodů a tyhle ty věci. Budou to provádět tímhletím způsobem, jako formou nepokojů občanských, řekněme to takhle. A budou to provádět do té doby, dokud Palestina bude dostávat z Evropské unie prachy. Protože Palestina je placená z Evropské unie. Kromě jiného. Prachy z Evropské unie, kromě toho, že se tím platí převoz lidí z Afriky, a kromě jiného zdou ty peníze i pro Hamas a Organizaci pro osvobození Palestiny. To znamená, že jdou i na zbraně, které jsou tady. Takže dokud ty prachy odsaď půjdou, tak se bouřit budou, ale budou se bouřit, řekněme, umírněně. Mm-hmm. Tak to mi trošku nahráváš na takovou jednu z těch mých dalších otázek. Mm-hmm. Ty víš, že prostě, co se děje na Slovensku za invazi, nekontrolovatelnou. A to je jeden z proudů, který je odkloněn přes Slovensko. Tenhle ten proud prostě šel i přes nás, šel přes Rakousko a nějakým způsobem dobře, jdou dál. Tam tudy. Promiň. Jdou dál, nebo zůstávají tady někde skrytý, schovaný? Jdou dál. Tyhle jdou dál, protože zatím není ještě, i když jsou na mešitách na středním východě vytáhnuty prápory, tak ty jsou proti Izraeli, ne proti Evropanu. Takže oni zatím jdou dál, oni jdou do Švédska, oni jdou do Německa, oni jdou do Francie. Uvědom si, že teď odbočím, viděla si přednášku inženýra ze Slušovic. To jsem asi neviděla. Ivoši, pomoč mi, prosím. Myslíš, že Jandejska? Nebo? Jandejska, jo, děkuji. Ne Jandejska. Je to teklo u Bureše, je to asi 2 dny, se to objevilo. Byla to přednáška, která právě z ekonomického hlediska popisovala stav, který je ve světě a jak se vlastně z naše země, která byla v podstatě z hlediska té kvalifikace, kterou on tam uváděl, byla v podstatě skoro na 4. pozici, to znamená velmi vysoko, tak jsme byli sraženi na 3. pozici. A jsme v podstatě odčerpáváni ziskama a ničeny inflací a tak dále. Tu přednášku, dokud je na YouTube, tak doporučuji každému, aby si ji kouknul. Možná by stálo za to ji vidět i 2x. Opravdu je to vynikající přednáška, která je velmi schopným způsobem jako postavená. Blahinka nebo Petrov? Felix? Nerozumím. Blahinka, Petrov nebo Felix? Ne. Já si nespomenu, ale je to zhruba 2 dny. Je to o tom, že je v podstatě 5 kategorií států, v té 5. kategorii jsou akorát Spojené státy, které v podstatě vyždívávají díky úrokům a inflaci a emisním povolenkám vlastně celý svět. Jo. A tím, že BRICS se postavil vlastně mimo tenhle ten systém, tím, že vlastně odstoupil od dolaru, tak tenhle ten systém vlastně likviduje ničí. Takže tím chci říct, no, ale že... Tak,
že my jsme ve třetí kategorii, západní Evropa je ve čtvrté. Čtvrtá kategorie má výrazně vyšší životní úroveň. Tam je to zdůvodnění, proč má vyšší. Takže tyhle ty přičmoudlí kluky tady udržíš možná v Praze, možná v Brně, kde se oni zabývají penězoměnstvím, směnárnictvím a tak dalšíma věcmi, kde můžou kroutit prachy a můžou vydělávat a udržovat si nějakou vysokou životní úroveň, ale jako na venkově neuvidíš, protože to prostě pro ně není. Jo? Na venkově uvidíš maximálně nějaký kebab, což jsou ty poslední z posledních, který jsou sem poslany. Oficiálně na procenta západní Evropa je někde kolem 5, 7, 10%, Švédsko už má 20%, to je ztracený, tam už probíhá v podstatě přímá islamizace. My se pohybujeme někde pod 2% zatím. No zatím, no právě, jakože zatím, že jo. Jako já to vidím jako hrozbu. Jako já je vidím jako hrozbu. Ano. A prostě vláda, aby něco dělala, tak nedělá. SPD se snaží úplně marně, protože to je prostě z toho si vytírají zadek. Uh-huh. Ale takže... oni jsou tam od toho, aby se s nima vytírali zadek. Oni, no, ještě, no. Oni potřebují mít někoho s kým prostě, aby ti lidi měli koho podporovat, aby mohli monitorovat nálady mezi lidma a podle toho se k tomu chovat. Ze začátku to bylo jenom SPD, dneska už těle těch záchytných bodů, tyhle ty řízený opozici máš víc, to máš například pro, máš to Babiše, ano, jo, to jsou všechno v podstatě strany, které dobře, můžou nějakým způsobem ulevit tomu tlaku, který tady na nás je, nicméně ten není to o systémové změně, ano, takhle to řekněme. No. Takže zpátky. To, co nás ohrožuje, není Izrael. To, co nás ohrožuje, je migrace islamistů, muslimů, která je a která může do Evropy ještě zesílit. A to je to, co by se měli řešit. Takže je fajn, když budeme tady vykřikovat o lidských právech, že Izrael se nechová tak, jak se má chovat, to je všechno v pořádku, nicméně uvědomte si, že zachraňujete svoje vrahy. Přesně tak. Přesně tak. Přesně tak. Já mám informace, že na Slovensko, že přes Slovensko projde 200-300 migrantů denně. Ale oni procházejí tím Slovenskem více. Oni je sice nějaký zachytějí, ale dobře, oni zachytějí, zdokumentují, oni jim stejně utečou. Já to vím z vlastní praxe. Já jsem chvíli byl na cizeneckém sektoru, na správě uprchlických zařízení, takže jsem se s nima dostal do přímého kontaktu. Protože jsem sice byl na ně ostrej, ale spravedlivý, tak se mnou začali normálně bavit a každý z nich měl adresu, kam má dojít. A z celého toho uprchlického tábora všichni měli adresu a všechny ty adresy byly Německo, Belgie, Francie. A strašně štvalo, že my je tady držíme zavřené. Já tam mám už obchod, já tam mám kšeft připravený. No. Je to pravda, že oni dostávají snad nějaký certifikáty, nějaký, který si načtou do telefonu? Hele, je to systémově řízený a organizovaný. Tak, jak jsou organizovaný převaděči, který je převádějí, tak, jak jsou organizovaný lodě, který je převáží přes Středozemní moře, tak jsou organizovaný samozřejmě i ty skupiny, které jdou. On, dejme tomu, musí něco zaplatit, aby necítil se, že King, aby měl vlastní zájem, aby prostě chtěl, tak musí taky nějaký prachy dát. Takže on zaplatí nějakou částku, která absolutně neodpovídá tomu, co stojí ten transfer.
a oni ho vybaví. Se koukně, jak vypadají. Všichni mají nový džiny, všichni mají nový boty, všichni mají nový mobily a nic jiného. A jdou, oni jdou měsíc, jdou dva. Kdo je krmí? Kdo je koupe? Kdo jim pere hadry? Jo? Základní životní věci. To je všechno logistika. To tu někdo musí zabezpečovat. Někde. Pro no jistě. Jako já, když jsem viděla, co se děje na Slovensku, že ty kluci tam hlídají ty hranice s klackama v ruce vlastně, když to takhle vemu a stát dělá všechno pro to, jenom aby jim to překazil. No samozřejmě, že dělá všechno pro to, aby jim to překazil z jednoho jednoduchého důvodu, protože když je zachytí na Slovensku tyhle ty migranty a oni pak někam utečou, dělají tam někam průser, třeba do Německa, tak to Německo je vyhostí na Slovensko. Protože Slovensko je zachytilo. To jsou ty nesmysly evropských nařízení. Proto ty státy se snaží to nevidět, že jim tyhle lidi prošli, protože oni by se pak museli o ně postarat. Základní logický, prostě logický nesmysl. Pokud by Evropská unie opravdu měla fungovat jako stát nebo jako federace nebo konfederace, to je jedno, tak si zabezpečí své vnější hranice. A to tak, že ty lidi prostě pošle ke dnu. Ale ty ztráty lidských životů, teď jsem hnusnej, budou na ty africké straně, ne na naší. Se koukněte, kolik je mrtvých už jenom ve Francii, kolik je mrtvých v Německu. Němců, Francouzů, původního obyvatelstva. Ale proto oni jsou vlastně vedeni, že jo? Aby vyvraždili původní obyvatelstvo. Přesně tak. A proto jsou mimochodem to v té prezentaci je taky krásně zdůvodněno, proč. Tam je to hezky, tam to vylezlo z těch grafů úplně bez děky, ale vylezlo to z nich. Já se na ně musím podívat, to jsem taky neviděla právě. Já mám z toho strašný strach, mám z toho... Oprávněně. Prostě mám malý dítě, mám holku. Krásno. Takže prostě moje, to je noční můra. To je noční můra, že by se jí mělo něco stát. Jako. A já si myslím, že jako ministr vnitra... Jenom jí, první, kdo půjde na řadu, budeš ty, pak půjde ona. Já vím. To já všechno vím, ale nevím, jestli si to uvědomují ty lidi tady kolem mě. Že jak mně přijde, že jsou strašně laxní ke všemu. Jako na tom Slovensku, já to vidím, když prostě oni jdou a teda hlídku udělají proti tomu něco. Tady jsou lidi fakt úplně laxní. Ale ty Slováci jsou sebevrazi, jo? Protože na maďarských hranicích už se střílelo. Oni mají i samopaly. A s klackem proti samopalu, jako promiň, to moc neuděláš. A to je přesně ono. To je přesně ono. Oni udělali zákon, aby jsme nemohli držet zbraně. Jo? Teď veškerý zbraně vlastně, nebo všechno, co jsme měli, tak poslali na Ukrajinu. Takže my jsme odzbrojení. My nemáme armádu. A kdo nás teda bude chránit? My? Ale až se proberem. Víš, to je zkouška, to je obrovská zkouška, kterou bohužel tenhle národ musí projít. A když se národ mohl nazývat národem, musí projít tímhle tím bahnem. Asi máš pravdu, protože jsme se nechali rozdělit, nechali jsme se položit úplně totálně na kolena. A teď je potřeba, aby jsme se z těch kolen prostě zvedli, postavili se hrdě, a bojovali za tu zem a za svoje děti. Protože naši předci umírali pro tohle, aby jsme my tady byli dneska. A my jsme nechali po nich plivat, necháme přepisovat historii prostě. Díváme se na to a vidí to jenom prostě malá část lidí. Teď já se vrátím na Ukrajinu, protože nechápu jednu věc. Tam se dějou taky velké věci. Všimla jsem si, že kolujou internetem videa, kdy vlastně ukrajinský lidi se začínají bouřit proti tomu, že z Ukrajiny se stává Izrael.
A jedna blogerka dokonce natočila video, kdy se ptala, jakože tak proč ty kluci vlastně umírají, když vlastně oni se nebudou mít kam vrátit. Tady je to všechno izraelský. Zaplať pánbu, že už si začínají odvírat oči, ale oni jsou krmeni v první řadě rusofoví. Takže než jim dojde, že jejich budoucnost je pouze v sestavě Ruské federace a nikde jinde, tak do té doby tam budou v podstatě se plácat v bahně a budou naříkat a budou hledat viníka. A budou umírat jejich chlapy. To, co tam provádí Putin, je to není ofenziva. On kdyby chtěl udělat ofenzivu, už ji dávno udělal, ale ta ofenziva by ho stála spoustu životů. A on v první řadě šetří životy svých vlastních lidí. Je to pochopitelný, protože Rusů je nějakých 150 milionů, v Evropě je nějakých 350 milionů lidí, takže jít do toho čelem, hlavou, do tohoto konfliktu je nesmysl. To, co dělá, je naprosto geniální způsob. On vyčerpává. On sedí v obraně. V aktivní obraně. To znamená, když se mu někde podaří obsadit něco, co je výhodné, tak to obsadí, zabezpečí to, zakopou se, vytvoří tam minový pole, vytvoří tam ohnivou zeď a nechají do sebe bušit. Protože ten, kdo útočí, má zhruba 4-násobné ztráty oproti tomu, kdo se brání. To je základní vojenská matematika. Samozřejmě plus minus, ono se to dá nějak různě ovlivňovat, ale teď pro ilustraci to stačí. Teď vytvářejí kotel kolem Avdějevky, vytvářejí ho pomalu, vytvářejí ho tak, aby to stálo co nejméně vlastních životů. A zařve tam spousta Ukrajinců. Zařve tam spousta útvarů, které byly vyškoleny v Evropě, které byly vycvičeny v Evropě, které byly vyzbrojeny evropskou výzbrojí, které byly vyzbrojeny americkou výzbrojí. A takhle to postupně půjde do tak daleko, až se ta Ukrajina zhroutí. Protože Ukrajina už dneska žije jenom z toho, co dostane z Evropy a ze Spojených států. Z hlediska tohletoho blízkého Rusku, blízkého konfliktu, je konflikt na Ukrajině. V Izraeli v podstatě dá se říct přínosem. Jenomže Rusko není regionální mocnost, Rusko je globální mocnost a bude to z globálního hlediska, takže Rusku se ta válka nelíbí. Proto Rusko jako první prohlásilo, že řešení je jenom v tom, že se tam vytvoří palestinský stát. Konec konců je na to rezoluce OSN, že se má vytvořit palestinský stát. To, že se nevytvořil za 30 let palestinský stát, není vina jenom Izraele. Ono to sice je rozhodnutí OSN, ale okolním státům se to taky moc nelíbí. Protože v okamžiku, kdyby tam vznikla Palestina a oni by nahnali Izraelce do Středozemního moře, tak by měli problém s dalším státem, že jo? A Egyptu by se to líbilo, kdyby to mohli zabrat. Jordánsku by se to líbilo, kdyby to mohli zabrat. Syrii by se líbilo, že by mohli kus zabrat. Libanonu by se taky líbilo, kdyby mohl kus zabrat. Irán a Irák už jsou přes hranice, takže ty z toho můžou mít maximálně nějaký obchodní nebo další výhody. Ale Irán vzhledem k tomu, že s Izraelem v podstatě jsou v permanentní válce, protože Irán kolik 20 let
buduje svůj jaderný průmysl a Izraelci jim je systematicky ty výzkumné ústavy ničej, aby nemohli si vyrobit vlastní jaderný reaktor, aby si nemohli si vytvořit vlastní jaderný palivo. Takže tam je to velmi složitý, tam je to velmi, velmi komplikované. A proč jsou teda ty Židi na té Ukrajině? A proč Zelenský řekl, že vlastně Ukrajina je Izrael? Já to nechápu, promiň, jo, asi jsem nechápavá. Hele, vykládat tisíc let, no to vám tisíc let nebude, to je míň. Na území, na ruském území, tam, kde je dneska Rostov na Donu, jo, Astrachaň, tam v té oblasti nad Kaspickým mořem, tam byla kdysi Chazarská říše. A Chazarská říše byla říše, která byla velmi krvelačná, měli velmi krvavé božstva, chovali se, no už jsem to slovo řekl dvakrát, tak to nechci říkat po třetí, a měli ve svých obřadech i zabíjení, pojídání dětí a takovéhle věci. A Chazarská říše, když přišlo křesťanství, tak Chazarský chán prohlásil, je to pravda, že teda, že se připojí k jednomu z těch světových náboženství, ale že si vybere. Že ať mu nejlepší učenci z těch daných náboženství, ať mu přijdou říct, co to pro něho a pro jeho lid bude znamenat, jaký to bude mít přínosy. Takže tam přišli Židé, přišli tam křesťané a přišli tam muslimové. No, to už bylo po roce 500. A ano. Protože myslím dokonce, že naši slavní věrozvěsti Cyril a Metoděj, že to byla jejich první cesta, která byla, ale byla neúspěšná. Jo? Chazarský chán se rozhodl, že přijme judaismus. Mm-hmm. Takže se najednou v tomhletom prostoru objevila spousta nových Židů. Židů, kteří nebyli semiti. Kteří nejsou etničtí Židi. Jsou Židi jenom proto, že se přihlásili k židovství. Přijali židost. A tito Židi potom, ta říše byla rozprášena. Teď nevím, který z těch dcerů to byl, to tam rozehnal, vypálil a oni se rozběhli v podstatě po Evropě a po Blízkém východě. Takže ti takzvaní aškenáští Židi, kteří běhají po Evropě, by měli být Židé, kteří jsou z tohoto prostoru, jo? Kteří mají tyhle ty tradice v sobě. S malým žil teda. No a protože došli až do Evropy, takže šli přes tu území, které je dneska ukrajinský. Takže máš spoustu... Polsko mělo spoustu Židů, Ukrajina měla vždycky spoustu Židů, v Rusku bylo vždycky spousta Židů. Otázka, který věcí Židi to byli. Jo? Hmm. Takže to ne, že by se tam teď najednou měli objevit z nuly nějaký Židé. Ne. Židi tam byli vždycky. A bylo jich tam větší množství než u nás. Hmm. A to podotýkám, že Praha je z hlediska judaismu významné, význačné město. Jo? Z evropských zemí jsme v podstatě tady měli jednu z největších židovských komunit.
protože pro Židy je Praha důležitá. Mm-hmm. To už jsme mystici. To už jsme zase úplně někde jinde. Jo, Židi tam byli vždycky. To je jedna věc. Druhá věc. Judaismus díky své výuce, kterou má v rámci svého náboženství, která je přísná a tvrdá, tak díky tomu, když dneska uděláš statisticky rozbory a rozdělíš to nábožensky, tak zjistíš, že IQ mají nejvyšší Židé, potom křesťané a potom muslimové. Jo? Protože ta výchova v té ideologii, v tom náboženství, prostě ty metody, které tam jsou, které se působí na ty děti, tak to prostě motivuje rozvoj mozku a ten je prostě modifikovaný nějakým tímto způsobem. Takže Židé i v naší kultuře, v naší zemi hráli vysokou úroveň, nebo jak bych to řekl, prostě velkou roli, jo? Větší, než která by odpovídala jejich procentnímu zastoupení. To samé v Rusku, a Ukrajina je Rusko, jo, co si budeme povídat, takže to nebudeme nějak rozvádět. Ty si vemeš revoluci, která byla provedena v Rusku, ať už únorovou, tak tu říjnovou, to všechno dělali Židi. Hmm. Jo? V té říjnové revoluci, která pak prostě přivedla ten socialistický nebo ten sovětský způsob řízení, tak kdo tam nebyl Žid, tak to byl snad jediný Stalin v té partě, která tomu vedla. Hmm. Jo? No to byli všichni Židi. A jste pro toho zabili třeba? Co? Ne, to jsem úplně odbočila nikam jinam. No, dostali jsme se daleko, takže jako to není nic nového. Židé tam byli, jsou a budou a dokonce, teď nevím, jak se to město jmenuje na Ukrajině, pro jednu skupinu židovskou je to svatý místo, protože tam se narodil nějaký ten židovský prorok. Takže je to pro ně významné místo, oni se tam každoročně sjíždějí. To jsou desetitisíce lidí, ortodoxních Židů, kteří se tam jedou, to řeknu hnusně, ožrat na hrob svého proroka a udělají tam spoustu bordelů a za 3 dny jedou zpátky. Jo? Tam tancujou, slavějí, oslavujou to, že se ten prorok narodil a jedou zpátky. Takže je to taková náboženská turistika, ale to tam lítá spousta letadel. Takže ta současná Ukrajina je provázaná s židovským národem. Je. To prostě, to neodřežu. Taky se objevují zprávy, že ty Ukrajinci, kteří jsou vlastně mimo svoji zem, se musí do 1. ledna 2024 vrátit. A shodou okolností jsem objevila i video, kde ten kluk říkal, že všichni Ukrajinci, co jsou v Německu a nebudou zaměstnaní do konce roku, tak budou deportovaní na Ukrajinu. Víš, je jeden obrovský průser. Evropská unie 20 let vykřikuje, že nemůže vrátit uprchlíky zpátky do té země, odkud utekli, protože jim tam něco hrozí. A to se týká i těch teroristů. Ten Muhammad, já nevím co, je to 2 nebo 3 dny, co střílel Brusaru. Střílel tak dlouho do lidí, dokud mu nedošly náboje, a pak si šel sednout do kavárny a čekal, že ho seberou. Tak ten nemohl být vyhoštěný, protože by se mu mohlo ublížit v jeho zemi. Rozumíš? Takže čečenský terorista, který
měl prsty v různých činech v Čečně. To, co probíhá dneska v tom pásmu Gazy, tak to v Čečně tenkrát probíhalo taky. Beslanu vypálili školu. Tam prostě lítli do školy a to nebyla nějaká malá škola, tam byly stovky dětí. Drželi je jako v rukojmí a půlku z nich postříleli. Jo? Tohle to se v tom Rusku dělo. Ono to tak dlouho. 40 let? 30, 40. A tyhle ty lidi jsou v Evropské unii a Evropská unie nemůže vrátit do Ruska, protože jim tam hrozí něco. No samozřejmě, když je tam šibenice za vraždy dětí. Jo? A tyhle ty běhají po Evropě. Pokoji. Protože jsou to uprchlíci. Rozumíš tomu? Takže jestli chtějí vracet Ukrajince, tak musí změnit legislativu. Protože ty Ukrajinci budou tvrdit to tež. Jim tam hrozí. Samozřejmě, že jim tam hrozí. Hrozí jim, že samozřejmě to připadá jako, že prostě je to udělané schválně řízeně, protože už prostě docházejí na Ukrajině lidi, kteří budou bojovat. Tam docházejí vojáci, ne lidi, vojáci tam docházejí. Jo? Ukrajina v podstatě má půlku obyvatelstva toho, co měla. Předtím, než se osamostatnila. Je na polovičce s počtem obyvatelstva. To je strašný. To je něco hroznýho. Já jsem viděla i video, kde myslím, že to byl i nějaký ruský voják, říkal, vaše jediná možnost je ta, že půjdete na nejbližší ruskou ambasádu, vzdáte se ukrajinského občanství a budete žádat za ruský. No. Takže, když už se bavíme o tomhle, tak podle informací, které mám já interní, tak ruský ambasády, ale konzuláty, ruský konzuláty se mají zavřít. A tohle to je práce konzulátů. Velvyslanci tohle to neřeší, to řeší konzulové. A Rusko zavírá k prvnímu první všechny konzuláty v Evropské unii. Protože hod počítají s tím, že se to bude zhoršovat, že to půjde k válce, tak aby měli tady co nejméně diplomatů. A tím chtějí taky samozřejmě donutit svoje občany, aby se vrátili zpátky, dokud to jde. Protože spoustě lidí to nedochází, že už jsme vlastně ve válce. Protože k tomu dochází postupnýma krokama. Je to tak, je to... Hlavně... Ty lidi, kteří mají smíšené manželství a jsou tady, tak ty jsou prostě, jak to říct slušně, víte kde? Protože těm hrozí to, že půjdou do internačních táborů. Tak na všem špatným je něco dobrýho. Dobrý je to, že aspoň já si budu mít s kým povídat v tom internačním táboru. Že lidi jako já tam budou jako první. To teda ne. A to teda ne. To jsme si jako nedomluvili tohleto. Ne, jako je ta situace strašně vážná, ale nikdo si to neuvědomuje. Ano. Já jsem slyšela, že dokonce i lidi, kteří mají tady 30-letý občanství, ale jsou v východu, tak jim to občanství je sebraný a musí se vrátit zpátky. Kde to jsme? Kam jsme to došli? Jak někdo si dovolí kritizovat jiný režim, když se potom chová ještě hůř? Kačo, ty se na to díváš z hlediska normálního člověka, nedíváš se na to z hlediska politiky. Politikům jde o zájmy. A oni se potřebují těch lidí zbavit, tak se jim budou zbavovat. Neboj. Až se to otočí, ale o to trvat nebude, tak to bude přesně obráceno. Ukrajinci půjdou zpátky na Ukrajinu. S těma Ukrajincima, co by měli jít válčit teď, to je to, s čím jsme začínali, aby jsme tu otázku uzavřeli. Je to pochopitelné a určitě se to nějakým způsobem bude muset řešit, protože uvědomme si, že my tady máme zhruba 100 tisíc, podle oficiálně, nevím, plus minus 100 tisíc Ukrajinců.
100 tisíc Ukrajinců je zhruba nějakých 40 tisíc mužů s vojenským výcvikem v rozmezí věku, kdy by se měli odvádět. 40 tisíc. To je víc, než má česká armáda jako taková. My jsme schopni tam poslat nějaký 2, 3, 4, 5 tisíc vojáků. Víc nemáme ve zbraní. A hlavně, my nemáme zálohy, protože tady se 30 let nevytvářely zálohy. Tady 30 let neprobíhal vojenský výcvik. A k tomu, aby to nebyl jenom člověk, který má dřevěný kus klacku přes rameno a kde se nechat zabít, tak k tomu potřebuje aspoň ten roční výcvik. To mi nikdo nevymluví. A za ten rok už můžeme být Bůh ví kde. Takže zpět, pokud chtějí, aby ta válka pokračovala, tak musí najít způsob, jak tam ty Ukrajince vrátit. Jo? Protože už jenom na tom příkladě naší republiky 40 tisíc a 5 tisíc je sakra velký rozdíl. A těch 40 tisíc jsou lidi, kteří jsou vycvičení, kteří mají za sebou 2 roky vojenské základní služby. A jsou to Ukrajinci. Je to jejich země. To nikomu nevadí, že tady jsou. Nikomu to zatím nevadí. Protože proč to nikomu nevadí? To se dostáváme k další otázce, kterou máš možná napsanou, možná nemáš. Mluvil jsem o té ideologii, která s tím islámem je spaná do hlav v pásmu Gazy. Především těm bojovníkům. Když si vemeš způsob myšlení těchto islamistů a vemeš si způsob myšlení těchto kluků z Ukrajiny, tak zjistíš, že je to velmi podobný. A to je pravda. Došlo mi to až teď, ale je to pravda. Ano. Jo. To znamená, tam, kde nemůžou nacpat islamisty, jako třeba k nám, protože prostě tady je neudrží ekonomicky, tak tady udržejí ekonomicky ty Ukrajince, protože ty jdou ještě z horších podmínek, než máme tady, takže pro ně je tady dobře. Protože ty podmínky, co jsou u nás, v porovnání s podmínkama v jiných arabských státech, nebo jsou srovnatelné, kolikrát jsme možná na tom hůř s tou životní úrovní. O tom se mlčí. Jo? To je normální tragédie. To člověku dochází, jak je to strašně řízený. To, že se zrušila povinná vojenská služba. Jak to udělali ženy a dnešní mladí chlapi si neumí vzít pistoli do ruky, aby ochránili svoje rodiny. To je na tom to nejsmutnější. Ale to je záměr. Tím jsme se dostali do pozice otroku. Otrokovi, kromě gladiátorů, což byli speciální otroci, kteří byli speciálně hlídaní, tak otrok nesměl držet v ruce zbraň, aby si nedej bože s tím naučil zacházet. Že máme pak by se mohl bouřit. Máme klacky. Ještě zatím máme klacky. Ještě můžeme do lesa. No. Jako, ano. Takže bacha na Ukrajince, mně tohle to došlo, když jsem zjistil, že třeba chlap, který utek do Ruska na začátku, když začal Majdan, utek do Ruska, že tam nemůže být, že mu ubližováno, zažádal si o azyl. Ukrajinec v Rusku je jako každý jiný. Jo? Tam prostě tam se to neřeší. Byl na dálném výkoně, makal ve fabrice. Po 8 letech mu duplo v kouli a začal spolupracovat s ukrajinskou tajnou službou. Allah akbar. Obudil se ten ukrajinský sláva Ukrajině. Protože prostě tou výchovou v těch školách je do nich něco nacpaného, co se může probudit kdykoliv. A to je právě ten průser, který tady je v Evropě, protože to nemusí být první generace. Může být druhá nebo třetí generace, která se zaradikalizuje. Vzpomene si na to, že oni jsou vlastně
lepší, oni jsou muslimové a my nejsme pro ně nic jiného než... Oni jsou nad lidi a my jsme jenom otroci a zvěř a začínou se takhle chovat. A to smutnější je to, že historie se pořád opakuje a protože naše historie a vůbec historie druhé světové války se vůbec dneska mi to přijde, že to připadá lidem jako právě, jestli o tom vůbec někdo něco ví, tak by pochopili, že se děje vlastně úplně to samé. A je smutný, že i videa, které jsou z archivu stažený, tak jsou schopný zablokovat. Přitom je to z archivu, takže je to pravda, je to prostě... A oni jsou schopní to zablokovat a zrušit ti účet jenom proto, že si ukázala, že tady ten Hitler byl, že existovaly Sudety a že prostě existovaly koncentráky a všechno. Tak protože historii určují vítězové a oni momentálně tuto oblast ovládají, tak si tu historii přizpůsobují ke svému obrazu. V Japonsku většina dětí věří tomu, že Japonsko bylo bombardováno jadernou bombou z Ruska. No. Je to smutný. Je to šílené. Prostě já to vidím jako, že teď prožíváme opravdu, je to boj o život. Ano. A jestli se prostě nezvedneme a nezačneme konečně přemýšlet tou hlavou a srdcem hlavně, tak je s náma konec. Je? Je to tak prostě? Neboj. Tenhle národ to překoná. Bude to bolet, ale překoná to. Já to věřím. Já jako dávám naději i tomu Ficovi, že prostě že nějak zasáhne. Ficovi. Dneska jsem zjistil, že v Číně na tom obrovském zasedání, kde jsou stovky různých politiků, jeden pás je jedna trať, nebo jeden pás je jedna cesta na stezka, nebo to je, jak se to překládá, tak tam vystupoval pan Paroubek. To prosím. Ano, tam je takhle spadla taky vrada. Aha. Takže se můžeme, že by kádrová... No, přátelé, slyšíte dobře, tak budeme hledat video s panem Paroubkem v Číně. Takže se nám tady vytváří další kádrová záloha. Tak to teda, to je velká novinka. Je. A ještě než se... Takže pokud nezvedneme za těmi, tak nám tam zase dosadějí Paroubka, dosadějí nám tam... No, jak on se jmenuje? Nevrábila. Reichla, no. No, a další tyhle lidi. A zase se pak budou lidi po půl roce dělat. Víď, fuj, Miha jsem myslel. To jsem myslel. Já si, kterou mi říkal já si nemyslím, že plnej Václavák lidí. Můj táta, a já jsem nesnášel tohle větu. Mě tvrdil. Myslet, synku, znamená hovno vědět. Je to tak? Omlouvám se za to vpravdu. Je to tak? Já jsem to taky poslouchala pořád. A já ještě než předám tady slovo, jestli má někdo nějaký dotaz, tak se tě ještě chci zeptat. Protože zeptám se tě na to, jestli by si lidi neměli vytvářet nebo neměli by se obracet na domobrany, jestli by neměli jít za svým starostou, zeptat se ho. Špatně položená otázka. Aha. Nikdo nebude vytvářet domobranu za vás. Řeknu to ještě jednou. Jako takhle, nikdo, jestli byste neměli spojovat. Nikdo nebude vytvářet domobranu za vás. Dobře. A domobrana je, že se domluví 3, 4, 5, 7, 8 sousedů vedle sebe a začnou hledat způsob, jak ten svůj rajon ochránit před tím ohrožením, před tím nebezpečím, který hrozí. A je jedno, jestli máte v ruce vidle, loveckou pušku nebo něco jiného. Projděte si terén, zjistěte si, kdo s čím může komu pomoct, a hlavně se spolu domlouvejte. Protože až to ruchne,
tak budete rádi, že jste na to dopředu připraveni. Vytvářet jakýkoliv struktury, čekat na to, že nějaký okresní tajemník, krajský tajemník někde něco zorganizuje, přijde, ne. Tyhle struktury, ne že by neexistovaly, ale jsou pod palbou a v hledáčku různých služeb a dalších věcí. Nespoléhejte se na to. A ono, Pán Bůh přeje připraveným, a když budete připravený a vzniknete, tak pak zjistíte, kam máte zavolat a to se všechno objeví, až bude čas. Ale v první řadě to, co vám může pomoct, to nejdůležitější, je tahle a tahle ruka. To je první pomocník, který každý z nás má. A pak ještě tohle. A hlava hlavně. To je taky důležitá. Tak jo. Tak já se zeptám, jestli má někdo nějaký dotaz. Ano, tady studiu dostal jsem otázku. Nevím, jestli jste přeslechli, přátelé, poslouchali jste nebo stále posloucháte podplukovníka ve výslužbě Ivana Kratochvíla, inženýra. Jo? Tak kdo to je? Tak teď už to víte. No, tak já se omlouvám, já jsem tě, špatně jsem tě uvedla, takže ano. Ale víme, že to je tvůj výslužbě. No, tak takhle, tak teď už to věděj, v pořádku, ano, dostal jsem kytičku, děkuju, no jinak je to, jako Ivan říká, jako velmi důležitý věci, ano, další, nebo to není otázka, to je upozornění, tam trošku s číslem, nevím, jestli to oficiální, uvedl si 100 000 Ukrajinců, že tady máme. No, ani podle těch neoficiálních, tak je to okolo 300 tisíc. No, ale vlastně jsou tady a musíme dát bacha, no. No, začínají být jakoby čím dál drzejší, no, to je pravda. Policie na to krátká, policie... To zmůže. Já bych měl poznámku. Jo, a mám tady ještě jednu otázku. Jako čekáte odpověď Ruska na dodávku raket USA, ten ATAM, CS, to je slovo, ty vrďo. Arbant, no, tanky. No, tak co se od toho dá čekat? Na odpověď do letu. Odpověď samozřejmě tyhle ty rakety nepotěší, oni už byli nasazeny, tam přiválcovali jedno letiště kolem Brianska. Tam udělali pěknou neplechu, nicméně, jako ano, je to věc, na kterou si musí ruská protivzdušná obrana zvyknout, musí proti tomu udělat nějaká protiopatření, a jestli se ptáš na nějaký politický protiopatření, je to jedna z dalších věcí, která je to další kopanec do ruského medvěda. Ruský medvěd má obrovskou paměť, strašně dlouhou, a v okamžiku, až to bude vhodné z jeho hlediska, tak si na to vzpomene. Oni určitě nebudou reagovat s krvavýma očima, v emocích a bez rozmyslu. Oni si počkají, až přijde jejich chvíle. A pak to všechno vrátí. Já se doplním tady těm ATAKSům, že ruská PVO sestřelila 50% těch raket z této první použitý salvy a z ukrajinské strany vyšlo vyhlášení dneska, že dodávky těchto raket budou na pravidelné bázi. To znamená, že to bude trvalý dodávky Ukrajině, tak aby mohli ostřelovat ruský území. Na to samozřejmě Ruská federace bude nějakým způsobem reagovat. Zmiňoval se o tom i prezident Putin teďka v Pekinu na tom shromáždění, takže uvidíme tu reakci. Ale já jsem předtím chtěl říct, jak Katka říkala o té historii a tomhle, jestli sválně odhadnete, když se ta historie opakuje, v jakém roce se teď nacházíme, když v roce 2015
jsme s Karlem Hajsem říkali, že jsme v 30. letech a ptali jsme se řečnicky, zdali si budeme muset prožít i léta 40. Tak odhadněte, zkuste odhadnout, v jakém roce jsme teď? Já bych řekla takovej 39. 39. Na přelom tak nějaký. Tak není to úplně dobře? Jsme zhruba... Dobře, omlouváme se. Protektorátu Čechy a Morava říšským protektorem Heidrichem. Takže jsme na začátku roku 42. No a otázkou je, jestli bude i ten atentát. Dobře. Dobře. Tím bychom to mohli zavřít. Dobře, tak jo. Tak já se zeptám jenom ještě, jestli má někdo poslední nějakou otázku, než se rozloučíme. Nikdo nic? Tak já bych ti chtěla moc poděkovat, že jsi přišel na naše další vysílání. Z nějaký čas se zase spojíme, aby jsme měli další díl našeho seriálu Kratochvíle s Ivanem Kratochvílem, že jo? Podplukovníkem ve výslužbě, inženýrem, kdyby náhodou nikdo nevěděl. A ještě teda poslední, co dodám, co jsem ti zapomněla říct. Nevím, jestli si to zaznamenal, že na Slovensku je Slovenka obviněná z terorismu. Chudinka sedí 20 let, děti šly do dětského domova. Obviněná nebo už měla soud? Ne, obviněná je, protože takhle to bylo. Ona si vzala nějakého muslima, odešla s ním, on byl doktor, ona s ním odešla vlastně teď nevím do jaký země, ale tam, když zjistili vlastně, co se tam děje, jakoby, jaký tam jsou podmínky a to, tak se teda rozhodli, že se vrátí zpátky. No jo, jenomže oni už nemohli, že jo. Takže on tam byl vlastně jakoby vězněný, jí dostali nějak zpátky, no ale je obviněná, dostala 20 let za jakoby... Jo, a víš proč? Protože ona vlezla na černo do letadla Čaputovy, myslím, něco takového bylo, takže tam... Jo, aha, tak to neviděla. Já jsem právě viděla reportáž jenom o tomhle tom, že vlastně jim vzali děti a všechno. A tak jsem si říkala, že to je jako vlastně strašný. A ono to je vlastně jako úplně jinak, jo, můžete říct. A protože podle muslimského práva ona nemá právo v podstatě na nic. No jistě. Jo, takže ona nemůže vzít si svůj pas a své děti a odjet. To nejde. To je prostě nemyslitelné. Takže věděla, že se tam legálně tam odsud nedostane, no tak to udělá tímhle způsobem. No. Takže je vidět, že demokratická Čaputová, jakožto, no Čaputka nemá děti, že jo, takže ví to nic neříká. Má dceru. Má dceru. Ano, má dceru. No, takže by měla... Pošlu ti foto. Děkuju, nechci. Takže to jsou takový osudy, to je právě to, když člověk včas nepřemýšlí a pak se diví. Dobře, tak já už tě nebudu dál tady zdržovat, ať si můžeš odpočinout. Určitě jsi pořád v jednom kole, že jo. Jako teda dostane odpočinku určitě. Takže já bych ti chtěla... Není jedno víc než důchodce. Já bych ti chtěla moc poděkovat a popřát ti jenom to nejlepší. Děkuji. A všem krásnou dobrou noc. Všem krásnou dobrou noc a nezapomeňte, jsme Češi. Vytrváme. Ze studia děkuju a posluchačům ještě řeknu, že to bude samozřejmě na našich stránkách tady Telegramu, na Odyssey, Svět kolem nás a na Svobodné vysílači. A Svobodné televize, který děkujeme, že je naším partnerem a propaguje naše pořady. Tak jo, tak všem krásnou dobrou noc. Taky děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc.